cestu kávového zrnka z plantáží až do mlýnku místních kaváren. Tu se návštěvníkům snažila přiblížit tematická výstava botanické zahrady během kávového odpoledne. Radovaly se nejen chuťové pohárky. Den dnem zpříjemnil i koncert kvarteta Brněnské filharmonie. Na takéto nějaké akci jsem ještě nebyl, kde by se tu prezentovali různé druhy kávy z různých krajín, různé štýly přípravy kávy a různé citrusy a různé takéto rastliny. Velmi se mi to páči. Chutila mi nejvíc zatiaľ Etiopia, vyskúšal jsem obě, které podávali. Etiopia mi zatiaľ chutila nejvíc. Mala takovou velmi příjemnou chuť, trošku horkastou, ale byly tam i kyslatony a takovou kávu mám rád. V rámci tady té akce prezentujeme výstavu Kávová krize, což je Fairtradeová výstava společnosti Fairtrade Česko a Slovensko. Fairtrade je značka, která značí certifikaci, to znamená, že ti producenti dostávají certifikát Fairtrade, to můžete vidět i na výrobcích, je taková jako značka Fairtrade, a znamená to, že všichni, kdo se účastní výroby těchto výrobků nebo produkci, dostali slušně zaplaceno, že jsou zajištěny dobré sociální podmínky těm pěstitelům. Farmáři tak nedostanou jen zlomek podílu, ale celou částku. Ta jim zajistí třeba i to, co je pro nás samozřejmostí – chození dětí do škol. Fairtradeové zemědělství se snaží napravit i újmu, kterou kvůli pěstování některých plodin způsobuje kácení tropických deštných pralesů. Označení Fairtrade v supermarketech nenese jen káva, ale i čaj, čokoláda, banány nebo například cukrovinky. Přestože je značka Fairtrade ekologickou certifikací, neměli bychom k jejím produktům přistupovat konzumně. Promuny TV, Lucia Farkašová a Alice Holáňová.